The bird machine. Check. Teď. OK, takže čau lidi, já jsem Mike, dneska se tady nacházíme na našem survival světě. Jsem tu bohužel sám, protože Lukáš dneska nemohl a tak to nechal teda všechno na mě. V dnešním díle bych se chtěl kouknout na nový místo, kam se budeme stěhovat. Je to nedaleko odsud a je tam vlastně taková planina s vesnicí a tam jakoby hodláme udělat nějakou jakože základnu a třeba skladiště, vesnici prostě tam budovat, chápete. A v dnešním díle se ještě zaměříme teda na těžbu, ještě nějak zdokonalíme farmu, obstaráme nějakou potravu na cestu a možná můžeme už pak začít se stěhováním věcí tam, na to místo. Tak nejdřív se asi vyspíme, to bude nejrozumnější. Jo, je to spousta nového. Tady ta jakože ložnice. Nahoře jsou 3 postele a tady bude vždycky postel pro hosta, kterýho vybereme až třeba v 15. díle. Takže tak, já se teda vyspím, ať už je den. Jinak rozlišení už je HD, předtím jsem měl totiž 4:3, jestli víte, co to je. Měl jsem 4:3 rozlišení, nemohl jsem za to, protože mi to prostě blbne rozlišení na mý obrazovce, protože mi tam blbnou kontakty a když si dám prostě nějaký rozlišení, tak tam mám jakože ty čáry, ty černé čáry okolo a tak divně to bliká, takže musím vždycky úplně hledat nějaký rozlišení, který je OK. Takže v první řadě bych vám asi šel ukázat to místo a ještě se tam porozlínout, ale musím něco s sebou. Sorry lidi, že jsem takový, že vždycky prostě jsem třeba tady, něco dělám, teď odběhnu zpátky, něco dělám tam, teď si vzpomenu, že jsem něco zapomněl, jo, takže jsem taky hodně zapomnětlivý, trpím na to, ne, trpím, ale jsem hodně zapomnětlivý. Takže já si myslím, že bychom si tam mohli vzít pár truhel, takže si to uděláme, takhle, nice, to by mohlo stačit, tolik truhel. To by mělo být nějaký jakože 2 dvojbedy, to by prostě mohlo stačit, že tam narvem všechno. Úplně v pohodě. Takže, jo, máme ještě jednu ender perlu, to už máme od minulého dílu, ale těch ještě budeme potřebovat hodně. Počkej, abych rovnou mohl, nevím, jak se to přesně craftí, jo, teďkonc, takže, jo. Počkat, ne, takhle to dělám si blbost. Ne, já nevím, opravdu se omlouvám, jestli dělám nějaký blbosti, ale nepamatuju si už recepty z Minecraftu, sorry. Tak, vezmeme si sebou nějaký šutry a torčky. Ještě si nějaký vykraftíme, protože to chci tady osvětlit. Čili musíme teda nějaký styky urobit. To by mohlo stačit. Jo, nice, to by mohlo stačit. Já si to ještě chci osvětlit tam na té planině rovnou teda. Nějaký jídlo si vezmeme. Udělal jsem i sklo. Nevím sice proč, prostě jsme měli přebytek písku. A budeme to dělat jakože stylem, že budeme tam mít chodníky ze sandstonu, takže se sem budeme hodně vracet pro písek, protože tady je docela dost písku a rovnou to máme při cestě, když budeme vlastně stěhovat. A ještě jsem chtěl něco zkusit, ale teď si uvědomuji, že je tohle sandstone, škoda. Já myslel, že je to obyčejný ten písek, ale jakože tohle, takže když byste rozbili kostičku, tak to celý spadne, ale teď jsem si uvědomil, že to je sandstone, takže nic. Půjdeme teda tudy, je to kratší, teda pro mě. Je to tady nedaleko a třeba do příštích 2 dílů už bychom to tam měli zařízený. A pokud zbírat čas, tak už bychom mohli dělat i základy na nějakou základnu nebo na nějaký barák. Ups, měl jsem nějaký lag, omlouvám se. Moc se omlouvám, spadl mi server a vyběhl mi i Windows update, takže moje chyba, omlouvám se. Měl jsem si to už updatenout předtím a ne
Ne, aby mi to vyběhávalo při natáčení. Prostě jsem dement. Teďka mi trošku i dropuje FPSka. Musí se načíst svět a tak podobně. Už natáčíme 6,5 minuty, skoro. Tak a tady to vlastně je. Já si dám jenom takhle sem jídlo. Ups, seselak. Takže tady to hodláme udělat celý, jakože město, nebo jak to říct, město, no. Tak. Prostě nejideálnější říct město. Server se buguje. Teď mi tak došlo, jestli jsem si to neměl dát normálně na survival, protože zase jedu přes bucket, jakože mám zaplay bucket server a hraju to jakoby sám. Takže možná, že to bude padat a bugovat to, takže tak. Tady teda si myslím, že by to bylo dobrý, docela je tady kousíček vesnice. To tady ještě ukážu, je to tady takový dost velký, akorát jsme se domluvili, že schodíme tuhle tu všechnu trávu. Protože se mi nelíbí. Už prostě od té doby, co to přidali, to je nějaká 1.8 nebo Minecraft 1, já nevím, omlouvám se. Opravdu si nepamatuji všechny verze Minecraftu, jako co tam přidali a nepřidali. Tady je, jo, tamhle přesně vesnice, je malinká, nemá to ani kovárnu, nic, prostě malinký domečky s knihovnou a tak. No, takže tady bychom to udělali. Přijde mi to poměrně docela velký, tady je hnedka les. Je tu spoustu prasat, takže by se udělala i farma, akorát nemáme mrkve, takže musíme najít jinou vesnici, protože v tamtý nejsou jakože mrkve, to už jsme prozkoumávali, vzali jsme si od tamtud brambory. Takže tohle bychom vysekali, nebo vodou jakože schodili. Tak já si dám co nejblíž jakože ty truhly. Tady je trhlinka i docela velká. To bychom zadělali, nebo by se dalo nějak určitě využít. Tak, ale já bych potřeboval pár nějakých bloků, aby... No, uvidíte sami, nevím, jak to popsat. Každopádně v dnešním díle se ještě koukneme na jakože těžbu, na dolování. Zkusíme najít nějaký ty orečka. To bude jakože pojmem timelapsu, takhle pojmem, what the fuck, jsem to řekl. Bude to jakože timelapse, že vám to zrychlím, dávám tam nějaký písničky a tak, já se najmenom. Musíme na nějaký místo, zombíci, na nějaký místo, kde to hnedka najdem, takže si to musíme nějak zapamatovat, takže třeba tenhle bambus, který vypadá jak dick, to se bude pamatovat dobře. Tady to trošičku zarovnám. Trošičku jenom, ať se sem vejdou ty čestky. A ať to aspoň nějak vypadá. Tady by se třeba udělala pak, to já nevím, malý přístav jakoby, nebo prostě nějaký platformy. What? Toto kurva melu. Prostě nějaký jakože nějaký místo pro lodě, protože je to vlastně jakoby řeka a tam je pak daleko moře, jakoby prostě spousta vody takhle, ne moře, prostě je tam voda. Já jsem teda placenutý čestky. Něco málo sem nahážu. Pochodně nemusím a teď ještě kdyby náhodou nenašel ten dick, tak si teda udělám takovýhle sloupek. Fuck. Nevadí. Takže takovýhle trojtej. To by mohlo být OK. Jo, super. Tak. Takže tady takhle by to mohlo být v pohodě, si myslím. Jo. Já si udělám tady screen rychle. Další. A ještě třeba. Ať držím meč, nice. Jo, super, máme screeny, takže tak. Zbouráme jenom takhle, ať to není zbytečně moc velký, takhle to uvidím. A máme zase skurvený bug.
opravdu se omlouvám za ty bugy, já jsem úplně dementní, že jsem si to nehodil na survival. Ale jo, už by to mělo být v pohodě. Takže tak, tady bychom mohli dát ty čestky. Tak a můžeme teda uhánět domů. Už pomalu zapadá slunce. Slunce? What? Slunce jsem chtěl říct. Tak a doma si nějak jakože uspořádáme čestky. Vyházíme nějaký bordel, který nebude potřeba. A v příštím díle teda budeme přenášet ty věci a dneska ještě si teda koukneme na tu těžbu. Tak asi se teda rovnou budeme moc i vyspat. Dá si ty tury, už si to pamatuju, protože už jsem tam šel teďka po třetí. Já se najím. Jinak, co se týče intra a outra, je všechno hotový. Intro je vlastně template, který jsem si stáhl a outro jsem dělal celý sám, úplně celý sám prostě, chápete. Ještě co se týče kanálu, tyjo, nevím co ještě říct, asi už jsem v prvním díle říkal, že budeme natáčet seriály a filmy Minecraftový, který už opravdu stojí za to. No snad se vám ta celá naše tvorba bude líbit. Dáme do toho opravdu všechno. Uděláme si na to vždycky čas, jakože všichni spolu, aby to mělo nějaký ten děj. Takže už je noc. Já to tady ještě takhle bajvoko otorčkuju. Lomeno osvětlím. Vidíte, nic moc prostě tady, jo, je tady. No, nic tady není. Nelíbí se mi to tady, abych právě řekl, je to tady divný. Jak jsou na tom krávy? Mohl bych nějaký zabít, no. Každopádně ještě osvítím tady nahoře něco málo. Ať se nám tady nespavnujou nějaký mobové a creepy. What? Já úplně milu blbosti, omlouvám se. Ještě tady plácnem třeba 2. No, to by mohlo stačit. Tak. Ještě jim dáme pár sem. Hle, skeletroni. Tak vyspíme se dole. Jo, ten má Lukáš někde psa, mám za to, že? Tady. Ne, tak asi možná tady. Jo, tady. Slyším někde skelíky. Hej. Počkat, já chci zabít. Jo, nice. Easy mám. Ne, skoro, že neměl tenhle kost, ale tenhle má. 2. Nice, takže já to překraftím. A že by bug. Ach jo. Do příštího dílu už to vyřešíme. A bude to lepší o dost. Takže tak. To vypadá v pohodě. Jo, super. Zase nějaký update. Omlouvám se, další pitomý update, takže si nejsem jistý, jestli mi to zase spadne. Nevím už jako proč mi furt tam vyběhává nějaký update driverů, jo, nevím. Musím si to pak zakázat, teď už jsem na to asi přišel, jo. Tak já bych teda rozmnožil pár toho skotu. Dáme tobě a tobě. A ty nečumavečko. Takový friendzone. Chudák. Jo, nějaký jsem chtěl tady rovnou zabít. Vidíte to? Já jsem se zase vracel a zase jsem se vrátil zase zpátky sem. A pak zase.
Ty vole, odbugni se! Já na to... Já na to... Ach jo. Ty... To nemá cenu, tohle... No nic, já si uložím ty věci a... ty vole, nebo taky neuložím, kvůli tyhle zabugovaný... Ty vole, ještě jednou zabugneš, ty ku... Víte co, já si to dám rychle na single a hned jsem tady. OK, takže jsem tady zpátky, omlouvám se, že jsem se tak stekal, ale... Prostě nedalo vydržet, teď už jsme normálně na singlu, takže... Všechno v pohodě by mělo být. No, nic jsem nedělal, jenom jsem se takhle postavil, dal jsem F5 a bylo to. No. Už by se to nemělo bugovat, musím teda nějak vyřešit ty bugy na tom bucketu, vůbec nevím, čím to je. Vezmeme si teda ještě pár věcí do dolů. Což je jídlo. Vezmeme ho co nejvíc, protože tam budeme v podstatě půlku našeho videa. Už tady nic nemáme. Co by se dalo sníst, jo, brambory. To je asi vše. Tak, uděláme se ještě pro jistotu jeden krumpáč. Železnej. Hop a hop. A myslím si, že můžeme jít do dolu. Tak. Takže tudy. Jo, tyjo, ten to kope úplně špatně, nebo ne špatně, ale divně kope prostě. Takže já to tady takhle rozšířím. WTF? Lol, what the fuck, co to? Jak tady můžou být silverfishové? Seriously? What? Tak to je divný, to je dost divný. What the fuck? Ten to má nějaký divný. OK, takže... What? Nechápu jeho teda styl kopání. Každopádně uděláme si třeba tady naše schůdky. Jako pochybuju, že by tady někde byl end. Ne end, myslím ten. Ty, jak se mu nadává? Jakože takový to v podzemí, jak tam je portál do endu. Chápete mě, určitě víte, co myslím. Což hodně pochybuju, protože to bylo nahoře. Jakoby úplně skoro na úrovni prostě, kde je povrch, což je taková blbost. To je divný. Něco nám tady chrčí, jako nějaký zombík. Tak, já si myslím teda, že já už můžu začít ten timelapse a no, tak jdeme na to.